Co všechno v dnešním díle uvidíte? Co? Bacha, jsou tam teďka oba dva na tom, jo? Na tom jejich ostrově. A to jsou po mně stříli, tak počkej, já zkusím odlákat jejich pozornost. Ty bys byl hodnej? Dobrý, jeden tam po mně stříli, ty krásu nedává docela čočku. Výborně, pěkně. Mami. Jeden schodil dole? Schodil. Když teďka umřeš, tak se nic nestane. Dobrý, mám oba dva. Pěkný. Pěkně. Počkej. Tak čau, teď tady je Michal a Pavla. Čau. A vítáme vás u dalšího mého let's play s fanouškem. Tentokrát jsem tady s Pavlem, protože mě dřív už napsal, jestli spolu nenatočíme nějaký video, že to se nemohl, protože jsem se připravoval na maturitu, že teďka už mám 14 dní po maturitě, takže jsem mu napsal a domluvili jsme se teda na dnešek, že si tady zahrajeme na, tady jsme na serveru Survival Games, IP adresu budete mít zase v popisku videa a jsme na minihře, kterou se tady Pavel vybral. A co je to za minihru? Ono je to Bed Wars a je to vlastně o tom, že máte zničit druhému týmu postel, tak nějak bych to řekl. Jo, a zároveň musíte ubránit tu svoji. Ano. A jsou vždycky, myslím, 4 týmy, nebo kolik je? 4. Tak jo, já to asi musím doprodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme sobotu, 4. června, 3:45 odpoledne, tak jo. A chtěl bych se nějak představit mým fanouškům? Tak já jsem normální youtuber, který točí gameplay, let's play a tak podobně jako Goro. Tak. Jo, požeš mi však pozdět potom odkaz na kanál, bych ho mohl dát však do popisku toho videa. Ano. Tak jo. Že kam půjdeme? Tady, počkej, zčekneme, jestli tady někde není. Tady pojď na 72, tam je 72. 8. 72? Jo, jsem tam. Tady, dobrý. A jaký si dáme tým? Zelený, modrý, červený nebo žlutý? Tak podívám se, počkej. No, půjdeme k žlutým. Jsem u žlutých. Dobrý. A ještě vyber mapu nějakou a pravděpodobně vyhraje ta Hawaii. Já dávám ten Pokémon. Tak já zkusím, já když dělám to Pokémon, ať to je jedno. Tak jo, no. Já ty mapy stejně moc neznám. Já taky ne. A tady je parkour, aha. Jsem zaskákal, už jsem hrozně dlouho neskákal. No já taky právě. Na poslední se zekne, což bylo někde na konci ledna. Ty krása. A je to vidět, je to vidět. Hej, až budeme spolu zase hrát, tyhle to budou faily. Já si myslím, že on bude na tom úplně stejně. Jo, Zekira už jsem taky dlouho neviděl. Jaký ne, on se mu rozbil notebook a teďka čekám, jestli koupí nový, brzo spolu nenatáčíme teďka. Aha. Než ten parkour má dvě cesty, kdybys nevěděl. Ale jo. Vedou všechny k jednomu cílu. A ten je? Ten je nahoře, tady ta červená plošinka. No, tady teďka někdo skočil dolů. Vydáme. Redstone block. Okej, okay, se zkusím trefit. Jaj, kousek. Ale jsem se trefil. Kolik je tu lidí? Co tam dost? Co tam dost lidí tady je? No. Takže Hawaii má 6 hlasů, Pokémon 5, už 6. Jenom tam mi furt nedochází, když se podíváš na tu druhou cestu. Tam nejde skočit podle mě tady, protože já jsem byl na tom bloku, anebo jde to skočit. Čekaj. Tady z druhé strany máš na to žebřík, že jo, jak tam skáčeš, ale tady máš. Snažím ploty. Skákání na ploty největší. To zrovna se naskočil, ono to začne. Tak jo, pojď. Počkej, tady nás je trošku víc. Jo, musíme udělat cestu k tomu železu, to je hlavní zatím. No. Kudy, nevím, že tady jak blbe. Hej, proč se tady tak točí, nebo se mi ten, nebo to mám jenom já bug? Ne, on se točí fakt, já to mám taky. Já jsem se, že mě to nějak buguje. Čo, já se tady takhle vezmu, kolik ty tato chceš, kolik chceš za armor. Tak. A tady za to už chceš iron, takže já si nasadím takhle nějaký armor. To tam je, arm breaking protection. A vezmu si nějaký základní, aha, to chceš železo za meče. Krumpač si můžeš udělat. To je za 4 bronzy. A náš už tady stojí na železe, takže... A jo? A nevím, proč tady ten... Počkej, já chci... Proč to zastavil? Jo, nevím, on tam zastavil něco? Jo, tady zastavil tu cestu, jsem dal blok. Takže
To jsou takový ti netýmoví hráči. Přesně. Ti, co si tam jdou pro svoje železo. No. Já bych to, já to chci do těch, kde to odkopal. Tady prostě dal dva vlky přede mě, když jsem přišel. No, to dělají vždycky. Počkej, ty už ještě vzadu? No tak já zkusím tam být první a vzít to zlato. Ale asi mi nestačí bloky, jak to tak vidím. Nebo jo? Ne, nestačí. Chceš nějaký přinést? Tak nebo to tam běž dostavit už. Jo, tak počkej, tak. Bronzy, takže mám 16 bloků, snad to bude stačit. To jsme vybrali, chytli dobrý tým, tam ten je samostatný a tady ten dělá blbosti. O, už tam je zónej. Jo? Jo, a co, tak já to, mám to stejně dostavět? Jo, jo, dostavěj to. Tak, cesta dostavěná. Chceš ty bloky? No to je dobrý, já teď mám nějaký. Já se vám jdu podívat, jen tak zlehka. Raky, sakra, už tam jsou aj modrý. No jdem radši zpátky. No já sice nemám ještě to ztratit, ale... Taky kousek od kopu, aby se nedoskočili. Kdyby šli bez bloku, takový ti, co jenom utíkají, aby bouchli do té postele. Jasně, ještě trošku obestavím tady to železo, dobré. Jaké jídlo? Tady vezmu. To taky musí dokoupit. Ha, mám železo, čo já si můžu jít koupit ten jeden meč. Jo. A vezmu si tady aj ty bronzy. Počkej, já ti dám nějaké jídlo. Tady máš půlku. No, pojď si pro ty jabka. Stojí tady za tebou. Ať já nevezme. Jo, díky. Počkej, proč mám dvě kalhoty? No, protože on je tady poházel po zemi, že jo? Jak jsem říkal. Ale pak se mi to nemá logovat. Tak, jeden meč. Za tady, co na něm je. Unbreaking a sharpness. Všechno na jednice. Tady je glowstone. Kde se to vzal glowstone? No možná oni koupili glowstone blok, jo. Ten je za 15 bronzu a rozbili ho, nebo já nevím, možná no. Nějaký tuk. Tak na co? Vyhodit, pryč. Můžeme nakupovat lucky bloky, víš co to je, ne? Jo, vím. Tam by nám mohl padnout ten legendary match. Speciál. Tak já mám 5 iron, já zkusím ten. Ten lucky blok. Třeba to vyjde. No, padlo mi 12 glowstone. Dobře. Tak já si ještě nakoupím nějaký kumpáč, takže třeba tady ten prostě základní. Chceš 22 bronzu? To je dobrý, já mám 32. Dobrý. Co to tu je za group party? Já nevím. Jdu to čeknout dozadu. Jo jo. Tady to dokonce je hoří, tady je láva. Hele, zlato, výborně, mám dvě zlata. No tady ta mapa je docela těžká, no, když je tam ta láva, tak jak ti jednou zhodí do toho, tak jsou ty... už jde pomoc. Já nemám meč, než bych ti šel pomoct. Jasně, pomoc. Prosím tě, pojď se, já jíka zdrhám zpátky, běží za mnou někdo? Ne. Dobrý, tak dobrý, jak mám tři zlata a další dvě železa, chtěl by to truhu. Jo jo, teďka jsem nad tím přemýšlel taky, že udělám druhou tak. Kde jsem zase sebral sem, počkej, čestky. Je, ale ta Ender čestka je lepší, akorát tu nekupuj. To je zbytečný. Jo tak počkej, tak kam ji mám položit, kam ji dám. Tak ju polož vedle té moje, uděláme double. Já jsem koupil dvě, takže. Aha, tak já jsem koupil taky jednu, to je jedno, tak už jsem polož prostě. Tak, za to, třeba ty kalhoty sem hodím, nějaký, počkej, já si půlku si nechám. Bloky si nechám, tohle si přehodím, semínka sem dám jednu truhlu. Tak. Ano, to čeknou dozadu. Ty, já mě docela nerozumím, jak se tady točí. Neboj mě taky. Ale další železo, berem. Jo, ber. Když jsem to teda podělal s tou druhou, že jsem... Ale no to myslím, že podle mě nemá respawn, jako... Ty itemy, co tady leží, jako ty bronzy a tak. Takže to tam zůstane pořád. Jo. To je dobrý, když jeden tým umře, tak pak si tam zajdeš a je to tam strašně hodně. Takže... Zatím nikdo neumřel. Tak... Ale tady další zlato. Berem jednu kostičku, oh. A jsou tady z každého týmu tady někde. Vlastně se zpátky s tím zlatem. Jo. Nerad bych umřel. A další železo. Tři. Dobrý, nikdo za mnou, a tady vezmu si ještě to jedno. No a by škoda ho tady nechat. To jo. Tak, takže... Klízím za to, železo.
To už tady mám zase přes takto bronzu. Já si půjčím jednu, ne, já si půjčím jednu chestplateu. To oni se brát, to je čorka. To je jedno zlato. Tak. Já rychle vezmu a zdrhám zpátky. OK. Buď je great. Podívej se, jestli za mnou neutíká jeden zase. Okay. Modrej by měl být. Jo. Utíká? Hej, jo, je tady. Tě zabil? Mhm. Je tam sakra bacha. Jo, je taky to si... Ne, on mě taky sejmul. Je tu ještě? Ale už to není, ale. Tak je asi... Jo, my jsme se zabili navzájem. To je dobrý. Tak já tady vezmu ty dvě železa a vracím se. Ty ho zrovna si udělám... Zrovna si vám koupím čas, pojď tu ty krásu a... Přijdu oni. Počkej. Meč, ať už mám nějaký pořád. Aha, to potřebuji tři železa. Ještě jednu želízko by se mi hodilo. Já mám, jestli chceš. Jo, tak když tak hrozně dáš. Díky. Právě, že mě zbylo jenom jedno. To máš tak na ten meč, tak. Ale když taky neměl tak snadno zemřít. Tady jsem vezmu půlku tohohle a... Musím nějak koupit zpátky, tak, tak, tak. A ještě nějaký jídlo, takže... Tady si nakoupím steak, keď bronzu je dost. Však jo. Takže zase brnko. Jo, dobrý, ten je od nás. To je ten, co tady zase kempí na tom železe. A je to dobrý, zatím se nikdo nejde. Tak to je dobrý. Jo, jdete dozadu, jak tam s váma. Jo, tady jeden. Bacha, bacha, modrý, modrý. Jo, dobrý, jsme ho zahnali. On neměl brnění. Je tak. Modří se tam bijou, já nevím, jestli tam... Modrý, jde po mně, jde po mně. Tak, mám jedno zlato. Jau. Tak utíkej, utíkej, on teď to bude střílet po mně. On teď to bude střílet po mně. Ne, on utíká zpátky k zeleným. Jo. A já jsem zachránil jedno zlato, takže dobrý. Jedně nech, dobrý, mám dvě zlata, utíkám. Tak pojď tak zpátky. Díváš se? Se nejdu za mnou, jo, dobrý. Dobrý, zatím nikdo a já se vracím taky. Dobrý. Červení už nemají postel. Ne? A já už to vidím, už to mají přeškrtnutý. Jak to je dobrý, jak oni se povraždí navzájem a... No, však ať je vyvraždí. Ale to tak, za to uklízím, dobré. Teda, on to měl teďka těsný, ale mě schodil z toho mostu. Ještě by to chtělo sehnat jedno zlato. Čekaj, já se mám mrknout. Tady na ten začátek, tady hnedka na to první. Shit. Ne, dobrý, teďka nikdo, takže mám zlato a vracím se zpátky. Kdybys mi ho dal, já mám už koupený luk a i víš. Jo. Že bychom to zkusili tam nějak pop. Takže mám už taky dvě železa, když bys chtěl. Jo, ty bys mi taky mohl dát, protože mám špatnou čestku. Tak počkej, tak. Železa a zlato. Zlato máš za sebou, dobré. Ale by zatím se nikdo nejde, že je to dobrý. Jsi v pohodě? Jo, on fakt vypadá jak Magorele. To je hodně zajímavé, či to jestli má lagy, nebo já nevím. Já nevím, ale on hraje normálně, on přiběhnul tam na ten mid, jako na ten prostředek a normálně tam zabíjel. A otočil se u toho. Na konce točí, když normálně jde. No, takový ten Nick, Madafácek, takže... Jdou si k nám, proti. Pomoc. Počkej. Teď jsem v pasti trošku. Jdu tam za tebou, počkej. Pojď zpátky, já... Mám dvě HPčka. Jdeš? Ty mám mě schodil, to snad ne. Běžíš tak zpátky. Teď ten no, náš, ne, ani mě ne, nestřelí mě, dobrý. Dobrý. Že mám ten luk, abych nerad umřel. Jo. Ah, tak mě se schodil, čili... Tak počka, že... Tady si tady co máš, máš tady železo, tak dobrý. Počkej, jak já se vezmu, takže... To je... Chestplate a... Tak, tak. Takže mám brnko. Takhle. Teďka nějaký meč, který si vezmu. Level 2, kdyby jsem si vzal. Když chceš, tak tady je základní krompáč takovém.
Leží tu na zemi. Jo. Takže ještě nějaký jídlo by to chtěl, že to si nakoupím. Tady stejky. Dobré, 11 stejků bude zatím stačit. A rozkopejte ten blok, dobrý. Tak. Yep. Zatím se nikdo nežene. Tam jsou červený. Tam po někom střílí, asi někoho vidí. Takže. Ale je to dobrý, od modrých už jsou jenom tři. Někdo se tam asi odpojil. No, tak to je pro nás dobrý. Furt jsme čtyři, což je dobrý, akorát nedá se počítat za čtyři, když tam ten se furt motá. Jasně. Tak, já jsem ukradl jednu za to a zase... Bacha, bacha, ty, jak se tomu říká, Matildy. Tam za náma. To tam mal, našeho málem zabili. Jo. To jsou takové ty ovce, víš co? Já vím, ty co bouchají. Aumčky, já to tady jenom... Teď jsme tady tři na prostředku, takže to je dobrý. Zkusím zapadat po zlatě, tady nic. A tamhle je jedno. Počkej, já ti je rychle dám. Dám. Jo, a já se s ním vracím zpátky. Jo. Pět zlata, to se hodí. Teď hlavně nesmím umřít. Tam bych chtěl jít vyvražit možná i ty červený, jen tak z risku. Tam budou být hodně věcí. Tak počkejte na mě. Já jenom klidím to zlato a hnedka jdu. Počkej, někdo tu je, někdo tu je. Ne, dobrý, to je ten, co se točí. Tak. To bylo zlato uklizeno do česty a já jdu za váma hnedka. Ale výborně, tady... modrým. Takže teďka máme na výběr, kam jste šli? Zlato. Zelený. Na mě zabil. Jejde, strejde. Dobrý. Tak odvrátil jsem útok zelenýho. Počkej, ne, neodvrátil, pomoc. On útočí na nás? Ne. Útočí na mě. Aha. Takže zdrhám, zdrhám, zdrhám. Běží za mnou někdo? Ne, dobrý, neběží. Ne, dobrý. Takže za to další bronzy jsem kořistil. Jsem mu dal ránu, odlítil, začal se stahovat. Takže pak na mě zase začal jít. Mm-hmm. Takže jsem nevěděl, co si o tom mám myslet. Jo, počkej, já si koupím. Počkej. Hej, on ten, co se točí, jak teďka normálně vyjít to spod mostu nahoru, zase na most. On spadnul a vyjít to zase nahoru. Tak asi to nebude. Teda, takhle jsem to teda já viděl teďka. Takže spadnul a vylítnul nahoru. Jo, spadnul, byl už normálně celý pod mostem a pak se zase najednou objevil na mostě. Tak je to možný. Víš, jak jakože cheatuje. Jasně, tak já jdu za tebou, tak počkej. Jaký má? On má... Tyho, schodit ho, to by bylo dobrý. Sakra, bacha, střílí. Jo, oni mají ten bouchací. Ale tady jsem sebral za to. Tamhle seberu další za to. Oh, neseberu, pomoc. Pomoc, jde po mně. Červený. A má Iron Match. Spadnou do lávy. Fakt? Paráda. Tak oh, ale je tam další a ten střílí. Počkej, já tam na něj jdu. Počkej, tě tak zmus. Bacha, poslali na mě Matildu. Mě taky. Ty pičo, ne. Zdrhám, zdrhám, zdrhám. Pomoc. Lagy. Au, oh, ty vole, srdíčko mě zůstalo. Fú, tak tohle bylo hodně těstý. Ne, ne, ne. Ten zelený mě zhodil dolů. Nejde. Zelený tě zhodil? Jo, jo. A odkud ze středu? No, já jsem byl na středu, já jsem tam handil toho posledního, toho červeného. Jo. Takhle dobrý, modrý už nejsou vůbec. Modrý tým. To je dobrý teda. Pak musíme vyvražit toho červeného a... To vystřel, sakra. Huh. Má mě schodili. Další železo. Uklízím. Chceš železo? Jedno. No, to je dobrý, já mám dost jako věcí. Co... Jo, tak já se dojím, ať se mi doplní HPčka, ty krása, to s tou Matou dobou hodně těsný. Fuh. Dobře jsem se popravděl, jak. Oni tam po sobě střílí, ten červený. To by to chtěl složit, že jo? Počkej, jak já ti jdu pomoct, já ti jdu na pomoc. Jdeš, už se blížím. Kde byl ten červený? Utíká k nám. Nebo k nám, jako tamtou stranou. Ne, teď zas ke mně tady. Počkej, já tady jenom zkusím to za to. Ty, co má diamantový meč, to si děláš srandu. Je po něm. Dobře ty, pěkně.
Tyhle, jak to, že měl diamantový meč? No to je ten legendární, tak z toho Lucky Blocku ti může. Jo, tak počkej, já tady vyzbírám to zlato, tak mám 5 zlata, vracím se. Tam je zelený u nich, tak ho zničíme. Počkej, vydrž, já se jenom vracím z 5 zlaty, že to bych nerad to umřel. Ne, je. Já myslím, že za mnou stojíš. Jak ty jsi tam za mnou stál, tak já myslím, že za mnou stojíš, tak jsem po nich střílel z ničeho nic, že někdo vzduchl. Sorry. Jo, v pohodě. Já jsem se vracel, já jsem měl u sebe 5 zlata, takže já jsem nechtěl riskovat. Jo, však jo. Počkej, mám tam ještě nějaký to zlato, já už jsem si koupil ten dobrý meč. Už ten. Kolik on, kolik to chce? 5, chceš ty zlata? No, jestli mě prosím tě hodíš. Tak má, já jsem nevzal. Tak, díky. Přece jenom teď jsem si ho přinesl, tak a mám železný meč. A ještě si ho koupím nějaký jídlo, že? Bronzy. Dobrý, 40 bronzů. Tak. Jde jídlo tady, stejky a mám 20 stejků. Mhm. 27 dokonce. Já zkusím nakoupit hodně bloků a dostat se z boku k těm zeleným a zničit jim tu postel. Já nevím, jestli když se tam dostanu z boku, jo, tak by se tam mělo dát prokopat. Mhm. A je tak krásně ze spodu. Zelený, bacha, běží směrem k vám. Já na něj jdu ze zadu, já jsem se teďka obešel, tak opatrně. Běží už po mostě, už bude u středu. No jo, tak já to tady zabarikaduju. Počkej, já jsem tam taky. Ale teďka je v pasti a on má tu, ale. Strange. No, já ho kiruju ze zadu, počkej. Kde je? Je po něm. Dobrý. A dokonce jsem ho zabil já, tak to je paráda. No však, já jsem to právě zabarikadoval, aby nevylezl a ty jsi musel akorát dozad. Jasně. Já jsem si to běžel okolo toho ostrova a pak najednou vidím, že běží k nám, tak jsem si to vzal jenom kolem něj. A už jsem si zebral 2 zlata. Zelený je na středu. Ale nemá brnko, tak já jsem ho zkusil na něj dostat. Dva tady nemají brnko, ani ta klobása, který jsem teďka zabil. Tak to, proč jsme zabili, ale takhle naši dva taky nemají brnko. Jasně. To ne, tam nejdu, oni se vracejí zpátky na ostrovy, takže tam nejdu. No by bylo dobrý, kdyby jsi nějak vylákal z toho ostrova. Protože já tam na dostanu... Green. Někdo píše na green, tak jdem za ním, tak já jdu za ním. To je docela blázen bez brnění. No tak asi, jestli má cheaty, tak... To nepíše ten, co se točí, to píše ten druhej. Aha. Ten Madaf. Oh shit, střílí, tam nejdu, tam nejdu. Sorry, hoši, jste v tom sami. Tohle nechci riskovat, takže si radši sezbírám zlato. Máme další zlato. Vlastně jeden už umřel, druhý umřel. Dobré. Tak. A jsi teďka jde? Tak jo, já stavím k ním tu cestu. Jo. Jo, to je docela zajímavý souboj, ty krása. Tak. Ale nevím, jestli mi vystačí bloky. Čekaj, jak? Se na to. Se ho podívat, ty seš... Nalevo nebo napravo? Od nás jsem šel napravo. Pravo, že... Já jsem šel na druhou stranu, pochopitelně. Tak je zničte. Hej, tak se je budu zničit sám, kámo. Víš to radění. Jo, aha, oni jsou u nás. Ne, ježiš, oni jsou u nás. Počkej, jak to tam rychle jdu, já tady se sbírám za to a jdu. No dobrý, oni se tady byl, dobrý je po něm. Dobrý. On tam našeho zhodil. A kde byli? No přímo u nás. Jako už na tom hlavním. Jo, a zase je tady ne, to jsi ty. Ne, to jsem já a vracím se 13 zlaty. Tyjo, 16 zlata, paráda. Počkej, kde je ta postava vlastně? Jestli to trošku neobestavíme ještě. No, no stačí, když to budete hlídat, já se zkusím dostat k ním z boku, já si tady stavím cestu. Prosím, dej mi nějaký dia. Kde mám zase vzít dia? Dia tady nejsou. Už jí máte v truhle 16 zlata. Tak udějte z toho ten... ten look dobrý, jak se tomu říká, ten s těma explosive shotama. Počkej, look a... Ten, co má ty... Ty vybušne. To jsou který? To je ten poslední.
Počkej, ale na něj je potřeba kolik? Na něj je Ne, potřeba 20. už do mě střílí. Na něj je potřeba 20, takže jako já nevím. Aha, ty to stavíš tam. Ono je hustý, že do toho hack, no do toho od našeho střílí lukem a on to úplně na pohodu staví. Jo, to je A tam prostě ho jedinek. nezhodí tím lukem. Jenom ho zabijou. Tak, zlato už si vzal, tady jde no. Takže to neudělal prospěch jenom on. Tak, čekaj, já se zkusím zase pojít na střed. Uvidím, co tam na mě čeká. Jejda, on mě, já jsem zrovna vyskočil a on mě přímo strefil. Jo. Mhm. Jaj. Tam byl červený, za to by zatím do střelu nikdo nejde, či já teď zase vyzbírám za to. 6, pojď 8, ne 7, tak nic. A vrátím se zase zpátky se 7 zlaty. Dáš mi ty železo, prosím. Jasně, 13, tady je. Tak. Akorát, že to já koukám, že stream začíná malinko pozdějc. 42, no. Tak počkej, jak já to ještě jenom rychlosti napíšu na YouTube. Teď potřeba, aby mě někdo hlídal, ty krása. Jakou to budu psát. Počkej, já už hlídám. Sakra, už je tady, už je tady. Jo, aha. Je po něm, ne? No, dobrý. Je po něm. Dobrý. Další, jde další. Jo, tak počkej, tak. Dobrý, teď jsem mu dal hejt. Kámo, pojď sem. Já mu jdu dozad. A dobrý, on je moc damage nedává. Dobře ty, pěkně. Jsem si to oběhnul. Ale už jsou jenom tři. Jo, jeden jsem asi disconnectnul jako odpojil. Tak jo. Ještě se tak, jo, brnění. Bacha, Matilda sem běží, Matilda. Hoří, pomoc, umřu. Ne, ona nejde po tobě. Ne, tak po kom jde? Potom... Jejda, strejda. Dvě srdíčka, ty krása. Mě zabili. A i toho našeho. Jaj. Tak říkám, potřeba by nějaká někdo hlídat, jo. Já nechci zabarikádovat, že tam jsou od nás, takže já jim nechci uříznout cestu již tak. Já chápu tě. Máš nějaký bronzy? Bronzy tam jsou. Nebo jsou potom v čestce ještě. Jo, dík. Počká, to musím napsat, jo. Napiš, napiš, v klidu. To já musím víš, jak aby to tady někdo hlídal, to jo. Protože jako je ten tady sám uprostřed. No ne uprostřed, na tom našem. Já jdu k ním. Zkusit zničit postel. Protože ten náš tam skoro postavil cestu. Jo? Ty jak potřeba ty krása. To tady fakt někdo hlídal, to jo. Události, už se tam pomaličku dostávám. Pozor. Co pozor? Nevím. Nechtěl napsat podzor? Podzor? Nevím. Napsal podzor. Jo, kde je ten chat tady? Živý chat? Jo, by dostal od nás, dobře, jsem šel po meči. Tak. Tak už píšu. Se stream začne později. Později, jo, počkej. Točím. Ano už. Kem. Bed Wars. Jak, kolik ještě zbývá času, kde to vidím? Ale tady není čas. Napsám, kolik to začne. Musíme je zničit. Je krása. Pak to skončí. Točím s fanouškem Bed Wars, tak já nevím, co mám ještě napsat. Tak já nevím. Stream se opožďuje. Kdo to napsal?
Tak to jen tak nech, prostě. Tak jo, odeslat. A rovnou se tady nechám otevřeně, abych však mohl odpovídat. Tak, noc. No pojďte, no pojďte. Hej, chlapče, ty krása. Tak já nevím, tak máme tam jít teda? Jo, asi tam naběhneme, já zkusím nějak tu postel, akorát oni tam strašně zhazujou, tam musíme to vylepšit, já už to tam vylepšu trochu. Ale bacha, tě nezhodí, no, jasně, tam čekaj. Snažím se. No by bylo, kdyby ti dva naši dobří, jako tam ti zbylí, šli předem. Tam, kde stojí vždycky ten jeden. Teďka po mně vystřelí, dobrý. Střel, bacha, lítaj šípy. Počkej, já se musím dostat, ty kráso, ne? Dobrý, vystavím jsem cestu, s dovolením. Jasně, to je. Vystavím tak, tak. Ty u nás tím už je 10 lajků. A to ještě ani nezačalo. Jo, byl jsem ti dát, jo, díky. Doufám, že potom přijdeš, ty jo. No to já právě, že nevím, jestli stíhám, protože já potřebuju po natáčení na chvilku někam odejít a... Jasně, tak on to s tím počítám, že někde tak ty 2 hodinky pomalu bude, takže... Tak možná stihnu konec, ale nejsem s tím úplně jistý. Jasně. No ještě tak bude potom záznam, ty krása, já nechci učit. To už je 2x trefil prostě. Hej, bacha, tam je potom ze strany jeden, jo? Jo. A dobrý, od nich už jsou jenom 2, takže... A ty oba dva, ty oba bacha. Pojdeš tak radši dolů, pro jistotu. Já ti dám ten luk, ten luk. Teda. Prdele. Asi tady vyhážu věci a skočím, já mám půl HPčka. Počkej, jak já to sbírat rovnou. Okay. No počkej, jsi z toho se sebral ty. To mi to zvolá. Jo. Mám to? Jeden nemá luk a jeden je na té střeše. Aha, tak počkej, jak se... Jeden nemá luk a jeden je na střeše. No jakože jeden nemá luk a jeden je na té střeše, kde je postel. Jasně, chápu. Teď by se mi hodil luk, ty krásné, tam teďka stojí u Ridgera. Au, tu a mám, že jsem spadnul. Já nemám šíp, já zkusím sehnat šíp a bude to, já mám luk. Jo. A můžem ho zhodit. A nebo zkusím tady sbírat zlato. Jakože asi tady nějaký... Ty krásné, mám 3,5. Dobrý, náš se jeden odpojil. Uděláš srandu. A dobrý, furt máme převahu, početní. Bacha, jeden jde ke středu, jeden jde potom ke středu, jo, tak opatrně. Jo, jo. Už tady tam nejde. Bude. Už mě zmizel z dohledu. Jo, už tam je. Zdrám, doufám, že mě nezabije, mám 13 zlata. Já ti šel pomoct, já jsem tady pod palbou. Já potřebuji 14, myslím. Počkej, kde je, já jsem ho ztratil, já nevím, kdy kde je, počkej. Se začí podívat. Jo, je na střeše, furt. Ty krásu, jsem se dobře vyhnul tomu šípu. Ještě chvilku musíš počkat. Dobrý, já jsem tady teďka za stěnou, takže dobrý. Au. Ty on mě trefí skrz stěnu, to si děláš srandu za mě. Dobrý cheaty. Bacha, jeden jde ke středu, jo, tak opatrně. No však mi stačí tady vzít jedno zlato, mám to. Jo. Já jsem tady furt pod palbou, sakra. Doufám, že mě nezabijou s tím lopem. Bacha, začínaj si možná stavět cestu sem, jo, tak opatrně. Co tam dělají? No, já je zvodím. Já tam nevidím. Stavíš si teďka něco ze sandstoneu, tak opatrně, počkej, já se nám jdu mrknout. Zatím neschodí, tady by nemuseli. Au, ty vole. Dávaj celkem čočku, ty krásu, třeba půl sedíčka. Na ránu. Au, ty vole, dva vlamně někam mířej, sakra. Teď jsem radši nechoď, jo, po ty... Ty vole, jo, ono, ono to stojí. To si děláš srandu. Ale po mě taky nepustí Matildu. Ty vole, teď to tady bouchají ty šípy, co si děláš stranu ze mě. Já mám půlku. Oni mají ten explosive, jo. Dobrý. Ty vole, jsem tady dobře pod palbou, ty krása, nechci vidět, jak ta stěna vypadá z druhé strany. Já nemám ještě ten, páč. Ale někdo tam od nás tam někdo je. Už není. U nich? Tak tam byl. Jo, u nich tam byl na ostrově, a už není, bohužel. Když je zabijem, tak oni nebudou mít brnění a to už je zničíme. Jsem ničil postel. Zkoušel to. Ale, on odkopává cestu k ním, jakoby ze středu, ty kráso. Jeden tam odkopává teďka cestu ze středu. Ha, spadnul dolů. Teďka ten jeden, co tam odkopává, spadnul dolů. Ty kráso, nemám brnko, hej, to by mě nestřílal. Hele, já tě uvidím, jak tam stavíš. Tak bacha. Teďka jde po tobě, tak počkej, já se zkusím k němu dostat. Oh, nedostanu. Ne, do prdele. Hlavně nechcípni. Pozdě.
Ne. Ty kráso, co mi tak dařilo. Ne, je, já mám poluku za 13 goldu. No, jo? Tak to jsme dva, no. Co spadli. Já bych se bál, že na nás zautočí. Počkej, jak já si radši nakoupím nějaký meč? No, to je ani železo, já rychle běžím pro železo. OK, já si zatím koupím nějaký aspoň základní meč, co to je? Ty krása, na meč potřebuju železo. No je tak aspoň brnko, ať mám ještě tak aspoň nějak. Máte nějaké, máš. Nějakou ochranu. Díky. Dal jsem ti železo. Jo, díky. Aspoň nějaký meč, ať mám základní. Pojď tenhle. A ještě pokud by se hodila česplay, ta stojí kolik? Jedna, pojď. Tak, mám aspoň nějakou základní obranu, jídlo. Někde jsem zatím nikdo, ne? No ne. Dobré. Ten náš to někde drží, ale nevím kde. On byl tam s tebou? Ne, já jsem tam byl sám. To zničíme, za chvilku neboj. A tady vezmu další železo, dobré. 7 železa. Počkej, jsi šel na střed? Ne, já jdu k ním, tam tou naší boční cestou. Jasně, jaká čekaj, já tam taky. Vidím železo, dobré. Snad se k nám mezi tím neobejdou. Ty krásu, kdy tady to skončí? Za chvíli. Myslíš? Mhm. Že jsem se dostal k ním. Jo, tak nič postel. Jsem s shiftem schovaný. Dobrý, jak nič postel. Co jasně, jsem? Bacha, jsou tam teďka oba dva na tom, jo? Na tom jejich ostrově. A zase po mě střílej, tak počkej, já zkusím odlákat jejich pozornost. Ty bys byl hodnej? Dobrý, jeden tam po mě střílej, ty krásu, ten dává docela čočku. Výborně, pěkně. Mami. Jeden dole. Když teďka umřeš, tak se nic nestane. Dobrý, mám oba dva. Pěkný. Pěkně. Počkej. Jo, server se... starting za 10 vteřin. Dobrý. Tak, na jakým seš lobičku? Já jsem na trojce. Jo, jsem tam. Jo, tady vidím, tady. Tak to ukončíme než tak. Jo. Tak jo, tak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, já ti teda pro děkuji, že jsi se mnou zahrál. Jo. Myslím, že teďka dobrý konec, ty kráso. A bylo to teda těsný. Jo, to bylo, to tak. Přiznávám. No to teda. Tak a my vám teda děkujeme za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Čau.